Dnes navážíme do našeho nového terária 10 mladých krokodýlů. Měli jsme zde u nás na hotelu v Dukle ve Znojmě nevyužité prostory a uvažovali jsme, jak je využít. Potom nás napadla tahle možnost a velice se nám líbila. Je to nejen pro návštěvníky hotelu, kterým se tím zpestří pobyt, ale i pro školy a školky a různé organizace, které chtějí dětem ukázat tato exotická zvířata a nemuset dojíždět do dalekých zoologických zahrad. Těchto 10 mladých krokodýlů pochází z Thajska. Odchováni byli v chovné stanici ve Velkém Karlově. Jsou stáří okolo 4 let. Co všechno obnáší starost okolo těchto mazlíčků, tak je to v prvním případě stálá teplota okolo 26 stupňů, čistota a pravidelné krmení. My budeme krmit kuřaty masem a rybami. Odteď plánujeme pravidelné prohlídky pro veřejnost. A to máme svoji vlastní reklamu. Můžem? A držme ji. Můžem? Dobrý. A já vám kousek ustřihnu. Tak. To je vaše. Já si dovolím taky kousek ustřihnout. Tak, děkuji. Děkuji. Vám popřeji. Dobrý můj. No tak pojďte dál.